When you mess with our fans, we need to make it hurt. Zdravíčko, dámy a pánové, milí posluchači u dalšího Geekette speciálu a tentokrát se podíváme na fenomén s názvem K-pop Demon Hunters, K-pop lovkyně démonů. A jako posilu jsem si tady tentokrát vybral Martyho, typicky, s ním už máme několik speciálů za sebou. A samozřejmě tady u K-pop tématu nesmí chybět jedinečný návrat marnotratného syna Adyho. Ahojte. Čau Ady, jak se máš? Tak nějak normálka. Jako Těšíš se na K-pop tématiku? Samozřejmě, jako co může být lepší než 3 párci, kteří si povídají o K-popu, jako. Souhlasím. Nic lepšího nemůže být a to si musí naši milí posluchači velice užít. Každopádně K-pop Demon Hunters je animovaný film, který vlastně dobil svět letos a to díky Netflixu, kde to vypustili do světa a skrze tu hudbu, která k tomu je, která trendovala všude možně, ať už na TikToku nebo na nějakých Apple Music, Spotify, tak skrze tu specifickou stylizaci si to zamilovalo spoustu lidí a dokonce se to stalo i oficiálně nejsledovanějším filmem originálním v historii Netflixu, což je teda velký úspěch a pojďme se teda podívat nějak blíž k tomu, jak ten film vznikl, co teda s ní udělalo takový fenomén a jestli celý ten hype a všechny tyhle věci zaslouží. Takže zajímavost na tomhle filmu je, že ho samozřejmě dělal Netflix společně se Sony Animations, kteří jsou vlastně v poslední roky dost na vzestupu a to hlavně díky popularitě v těch nových animačních stylech, který přinesl Spider-Verse, že jo? Spider-Man paralelní světy, to byl ten velký boom s tou experimentální 3D animací, která se vydávala jiným směrem a od té doby vznikla spousta jako obdobných filmů i od Sony Animation a zároveň to je to pojítko s tím Netflixem, který to vydal a dal to víceméně dostupně jednoduše pro všechny na ten net a tady tahle jedinečná kombinace utvořila takovej obrovský hit. Za tím filmem stojí 2 režiséři, Maggie Kang a Chris Applehands, což jsou oba 2 zaměstnanci ze Sony. Chris Applehands dělal dřív pro Sony právě už třeba Wish Dragona, který furt má víc tu typičtější 3D animaci a má ji takovou levnější, protože to byl jeden z těch filmů, který vlastně vznikal pod tím Netflixem a do kterého se nechtělo investovat tolik peněz. A Maggie Kang vlastně byla jenom scénáristka, která tam měla takovou menší roli, ale snažila se prosadit nějaký svůj vlastní projekt a když přišla tady s tím nápadem na film, který by kombinoval nějakou tu korejskou kulturu, mýty a nakonec teda i svět K-popu, tak se to některým producentům zalíbilo a dali tyhle 2 tvůrce dohromady, protože mají blízko k té asijské kultuře i k té Koreji jako takové. Maggie Kang je Korejka, která bydlí v Kanadě, žije v Kanadě a stejně tak Chris Applehands má manželku, která je původem z Koreje. Navíc ten bydlel ještě nějaký 2-3 roky v Číně, když dělal právě na tom Wish Dragonovi, takže k té asijské kultuře jako takové mají hodně blízko. A tady tohle duo vlastně pomohlo utvořit ten specifický styl toho filmu. Já právě vůbec jako moc nevím o tom, jak to vznikalo nebo tak, ale Sony ty myslím ani neplánovalo jako původně, že by to mělo být na streamy nebo tak. Oni myslím chtěli dělali to v době, kdy dávali ty filmy do kin, akorát Netflix v té době s nima chtěl udělat nějaký velký deal a tohle potom bylo součástí toho dealu, že vlastně tenhle film jim dali jako, že nepůjdu teda do kin a půjde na ten streaming, což si myslím, že jako je velká část toho úspěchu, že kdyby to šlo do kin, tak to asi až takovou vlnu toho hypeu nestrhne takhle rychle. Jo, to si přesně taky myslím, že to šlo na ten stream tomu filmu vlastně ve výsledku hodně pomohlo. Ono je to vlastně takový produkt té covidové éry ještě, skrz to, že v roce 2021 Sony uzavřelo s Netflixem takovou exkluzivní smlouvu, že vlastně nějakou část té své knihovny jim exkluzivně nabídnou, a zároveň nějaké ty budoucí filmy, které oni měli v plánu vydávat, tak poskytnou tomu samotnému Netflixu a stejně tak, že to Sony, kdykoliv bude mít nějaký projekt na stole, který třeba si nejsou 100% jistý, jestli ho chcou poslat do kin, nebo jestli ho pošlou rovnou na streaming, tak ho nejdřív odprezentují Netflixu, který bude mít právo buď ho přijmout a podpořit, koupit od nich, a nebo ho nechají nějaké jiné streamovací službě, protože na rozdíl od Warneru, od Disneyho a tak dále, to Sony nemá žádný svůj vlastní streaming, kde by tyhle ty věci pouštělo a proto ten trošku jakoby
boční hráč, který vlastně tak moc nefiguruje v těch kinech, byl pro Sony ideální. A skrz to, že měli ten deal, a tak vlastně Sony se líbil ten koncept toho K-pop Demon Hunters, chtěli do toho investovat, ale nebyli si právě jistí, jestli je to dostatečně silná značka nebo silný nápad na to, aby to poslali do těch kin, a proto do toho vstoupil ten Netflix, který vlastně zafinancoval tu distribuci a narval do té samotné produkce strašně moc peněz. Což se vlastně ukázalo jako velký plus pro ten daný film, protože přesně ten globální okamžitý efekt, co to mohlo mít, tomu pomohlo, aby to mělo takový obrovský populární vzestup. No. Já tam jenom mohu dodat, že zdali si dobře vybavují, tak jsem o tom před lety četl, že se něco takového chystá a že tam byly spekulace, jako že by to bylo koncipované jako seriál, takže proto to dává smysl, že to tomu streamingu bylo jako tak nějak předpřipravený, a jestli to pamatuju správně, tak pak se teda asi rozhodli jako pro film a rovnou to nechali na tom streamingu, takže to všechno sedí. Jo, ten projekt jako takovej má za sebou fakt jako hromadu podob a vývoje, protože on víceméně v nějakém tom vývoji byl cca 7 let. Nejdřív na tom pracovala právě jenom ta Maggie Gang, která vlastně měla nápad o nějakým příběhu, který bude o té korejské kultuře a mýtech. Později do toho tak nějak zakombinovala ten K-pop a po nějakých těch 3 letech, kdy to nějakým stylem vyvíjela, tak to předložila nějakým těm producentům, ti spojili s tím Chrisem Applehansem a vlastně víc to utvořili do té dané podoby, a samozřejmě přesně tam byly i nějaké ty možnosti delšího filmu, rozsáhlejšího filmu nebo seriálu, až se nakonec to dostalo tady do té finální pozice i skrz tu danou animaci, která vlastně to Sony Animations v tomhle tom fakt jako si získává hodně velkou podporu i fanoušků, jde to vidět často i třeba na tom YouTube, že vznikají nějaký tematický videa i ese, že Sony Animations teďka vládne. Ono vlastně tu revoluci způsobil ten Chris Miller s tím filmem Lordem, kdy vlastně už to začalo u Zataženo občas trakaře, kde měli takový ten specifický styl, pak to trošku víc povýšili tím Lego příběhem, kde vlastně využili ten 3D rendering na to, aby to vypadalo jako Lego stop motion animace, a úplně to zabili potom s tím Spider-Versem, kdy vlastně tím dobili ten svět, a od té doby jsme mohli vidět i od toho Sony Animation třeba i ty Mitchells vs. Machines, nebo třeba ten Wish Dragon, který trošku experimentují s tou stylizací, a tady vlastně ty K-pop Demon Hunters jsou taková nejnovější evoluce toho, kdy tam hodně chtěli zakomponovat vlastně ať už ten korejský styl, tu architekturu, tak styl toho K-popu, proto to má často i takovou tu neonovou stylizaci a hrátky s tou danou choreografií, s těma barvama, a to utvořilo vlastně fakt jako ten velice i v rámci těch nových jako experimentálních animací velice unikátní styl, protože tady jde vidět i ten prvek třeba toho anime a trošku té jiné exprese. No. A právě si myslím, že tady tohle se zasloužilo na tom jako obrovským úspěchu toho filmu, a to jsou 3 ty věci, což je ta hudba, která je velice dobrá, povedená a chytlavá, kde oni se spojili i s těma K-pop tvůrcema. Je to ta unikátní animace, která fakt jako je dost svěží a dost dobře podporuje ten daný příběh, a je to, že to stoupilo rovnou na ten Netflix a vyhnulo se to těm kinům, protože už zhruba týden potom, co to bylo jakoby na tom Netflixu, jsem slyšel jakože od spousty mých známých a lidí, co třeba i normálně do kina vůbec nechodí, jak totálně propadli tady tomu filmu, a že už si ho pustili třeba 2x i 3x. Což si myslím, že přesně že se to jako zalíbilo těm lidem, kteří nejsou tak moc zvyklí chodit do toho kina, že dostali takhle jako vysokoprodukční, povedený animovaný film a dostali ho takhle rovnou na talíři, prostě bez nějakých velkých překážek, a rovnou se do toho vrhli. Právě jak jsi zmiňoval těch 7 let, tak ono to tak jako hezky sedí, že on se K-pop dá rozdělit do takových 4 až teďka dokonce i 5 generací, s tím, že ta 4. právě začala rokem 2018 a je to období, kdy je K-pop už hodně tak nějak jako kdyby cílen na světový publikum, takže tak jako kdyby hezky si, že přesně v tom období se to začalo jako kdyby tvořit, protože už počítali s tím, jako že aha, už K-pop je takový jako kdyby dělaný, že ne, že to je jenom populární ve světě, ale že vyloženě cílí jako kdyby na ten západní svět, takže to, že něco takového v tomhle období začalo vznikat a že to vlastně vyšlo teďka, tak nějak jako jde i ruku v ruce s tím, že znám hodně, ať už místních nebo jako mladších K-pop fanoušků, kteří se právě do K-popu dostali v rámci pandemie, takže jak si právě zmiňoval, jako kdyby, že to sedí s tím streamingem, tak právě streaming hodně narostl jako kdyby v rámci pandemie, takže hodně tady těchhle z těch současných K-pop fanoušků jsou i zvyklí vlastně konzumovat takhle věci přes ten streaming, než by chodili do kina, takže to jde jako ruku v ruce s tím, že ti dnešní K-pop fanoušci jako kdyby jsou na to připraveni, takže to bylo, jak to říct, jak jsem říkal, naservírováno, jak je to slovní to spojení pod nosem, nebo tak nějak, jakože takhle bych to podal.
No jako víceméně jste řekli úplně všechno, co tady mám vypsané já, k tomu, proč si myslím taky, že to tak jako vyšlo a je z toho takový fenomén. Fakt mi přijde, že to je ideální věc na ten Netflix, že je to takové jako flashy, těch pár scén prostě stačí, když se mrkneš na něco, okamžitě poznáš, odkud to je, když to znáš. A upoutá tě to, není to nic ani jako těžkého, jako žádná brutální epika nebo vážnost nebo tak. Je to takové jako příjemně to utíká a právě tím, že to staví už na té fanbase těch K-pop fanoušků, které právě jak tady popisoval Ady, že se teďka rozrůstá do těch globálních rozměrů, tak mi přijde, že to jako vychytalo úplně ten správný čas, co se týče tohohle. Yes. A potom, i když to má třeba méně originální příběh nebo tak aspoň jako to neselhává v těch příběhových momentech. A rozhodně je to právě podpořeno i těma sociálníma sítěma, tím, že to vlastně šlo na ten Netflix, tak okamžitě můžou vznikat memes, okamžitě můžou lidi klipovat a dávat to na sociální sítě, Yes. Zatímco ta šuškanda u těch filmů, které do těch kin je daleko pomalejší, protože přece jenom trvá, než si na to dostatečně lidí zajde a doporučí to ostatním a než se to jako nabalí na těch sociálních sítích nějaká ta šuškanda. Zatímco tady je to fakt instantní, i podpořeno právě tím, že většina lidí už má Netflix, takže jako když vidíš nějaký ten klip, tak pustit si to a zjistit třeba během prvních 10 minut, jestli ti to líbí nebo ne, nemáš vůbec žádné jako překážky, že jo, vůči tomu. Přesně, no, jako tady těžko odhadovat, jak by to vypadalo, kdyby to šlo do toho kina, ale přesně si dokážu představit, že ta šuškanda bude mnohem pomalejší, že se to mnohem hůř bude prodávat vlastně do toho širšího povědomí a otázka je, jestli potom, co by si to obrazilo, jako by už ten kinokroužek, že by to objelo všechny ty kina a šlo by to na ten streaming, jestli by to v ten daný moment sklidilo tak jako stejně úderný náběh, jako to bylo tady, no. Což tomu fakt jako podle mě hodně pomohlo a hrálo do karet. Jo, a samozřejmě největší faktor je ta hudba, která je fakt skvělá, jako ty songy jsou fakt povedené, vůbec se nedivím, že se kolika, nevím, 4 nebo 5 z nich dostali okamžitě do těch topek, že to byl nějaký, myslím, i dokonce rekord, ne, mezi těma filmama, jako co se týče toho, jak rychle se probojovalo a kolik songů do těch topek. Yes. A pak ti tady pošlu, můžeme tam dát takovou tabulku, kde vidíte vlastně v průběhu týdnu, jak se liší sledovanost u různých filmů netflixovských a tam vidíte, že většina těch filmů prostě má první 2 týdny obrovské čísla, pak to spadne brutálně, zatímco naopak ten K-pop Demon Hunters ty první 2 týdny nebyly až tak jako brutální, nebyly to žádné šílené čísla, ale potom to bylo stabilní jako 7 týdnů v kuse, což ty netflixovské rychlokvašky právě nikdy nemají, oni vždycky vydrží jenom těch prvních pár týdnů a konec. Zatímco tady fakt se potvrdilo to, že lidi si to třeba, jak tady říkal Hroty, pouští pořád dokola a furt je to baví, takže ta dlouhodobá jako sledovanost tomu mega pomohla. Jako tam jde hlavně na tom vidět i to, že vlastně to není jenom, že by někdo v západu si řekl, aha, tak K-pop je tady na popularitě, pojďme na to jako kdyby dojít, ale jak právě Hroty zmiňoval ty tvůrce, že jsou to vlastně lidi, co jsou sice jako Američani nebo Kanaďani, které z toho západního světa, tak mají vlastně jako ty kořeny s tou Koreou nebo s tou azijskou kulturou jako spjatý, takže ví, jak to vlastně poradit, že když se na to vlastně podívá pak někdo, kdo je v K-popu delší dobu, nebo kdo vlastně ani tolik K-pop nedá, je čistě jenom jako Korec a zná to, že v podstatě z té zemi pochází, tak vlastně jako jde vidět, že tam je dána nějaká péče a že to není jenom jako jo, K-pop tady letí, tak pojďme to podojit, ale že to fakt jako je jak pro ty nováčky, tak pro starší publikum, no, starší fanoušky nebo i vlastně publikum, který jenom zná Koreu, žije tam a nutně nejde K-pop, takže je to takový fakt jako všestranně podaný, že vlastně horko těžko se mi hledá někdo, kdo by řekl, že se mu to jako nelíbí, jako že by řekl, že to je fakt blbost, která neměla vzniknout. Jo, a ona vlastně i ta Maggie King říkala, ta hlavní režisérka, ta hlavní kreativní strůjce celého toho filmu, že i ona samotná byla velká faninka K-popu už od nějakých svých 12letých let, což znamená ještě vlastně před tou vlnou, která dorazila na ten jako západ, že ji hodně už zajímal ten K-pop, jakoby ty kořeny mnohem dřív. A stejně tak i ten Chris Applehands, jak má tu korejskou manželku, tak si pohrával s myšlenkou jako o nějakých zajímavých hrdinkách, který by mohl reprezentovat v těch animáků a strašně se mu tady zalíbila vlastně ta síla té hudby, jak dokáže spojovat ty lidi, přinášet tu radost a budovat tu komunitu, což se potom jako pěkně i zakomponovává do té mytické roviny toho samotného příběhu.
A taky si myslím, že jak i Marty podotkl u těch čísel, těch netflixovských jako filmových hitů, tak ty jejich filmy, na kterých předtím sázeli jako ty největší úspěchy, tak to přesně byly ty věci jako Red Notice, Gray Man a td., kde jsi vzal jako nějakou velkou hollywoodskou hvězdu nebo nějakou třeba trojici hollywoodských hvězd, rychle si spláchal nějaký takovej ten typický prostě průměrný blockbuster, který se jako co nejrychleji horkou jehlou ušil, udělal s takovou tu generickou naprostou věc bez nějaké větší identity a doufal, že to ty lidi potěší, ale ono ve výsledku to působilo všechno strašně lacině a mnohem jako levněji, než kolik to stálo, a myslím si, že i ty lidi si zvykli, že ty streamingové filmy prostě nemají tu kinokvalitu a nemají tu kvalitu těch jako filmů, který jdou přímo z těch kin, a proto i třeba to K-pop Demon Hunters, který se tou kvalitou jako udrží na úrovni těch animáků, co normálně v těch kinech vidíš, tak to byl takový fakt jako úderný příchod. No. Souhlas. A ještě jsem chtěl dodat, že vlastně Ady může to vyvrátit nebo potvrdit, nevím, trošku budu generalizovat, ale myslím si, že velká část jako třeba i těch K-pop fanoušků jsou spíš okolo těch 13letí a dospívající lidi, ne? Nebo jako největší zastoupení těch fanoušků. Neříkám, že jenom tihle lidi to poslouchají. Jako v základu se dá jako kdyby říct, že K-pop jako žánr je cílen na 12 lety, protože přeci jenom je to ala tady fanoušci One Direction a Justina Biebera v jejich jako kdyby největší éře, ale zároveň záleží jako kdyby, kdy se do toho dostaneš, a jsou jako kdyby fanoušci, co u toho jako kdyby i zůstanou, po případě, že mají rádi nějaký ty své interprety, což můžeš takhle říct vlastně o jakýmkoliv žánru, ale dejme tomu, jako když vzniká nová skupina, tak je vlastně dělána tak, jako že je, když opomenu výjimky, tak je to spíš jako kdyby mířený takhle jako kdyby na ten věk, dejme tomu rozpětí 10 až 20 jako kdyby let, dejme tomu ta největší škála. Jestli chceme věřit ChatGPT, tak prý průměrný věk K-pop fanouška je kolem 23 let. OK. No, cože, Marty používá AI, tak to se mi nechce věřit. Jenom občas a s mírou. A musí se to samozřejmě deklarovat. Ano, musí to deklarovat, protože může to taky být halucinace. Yes. No a já si myslím, že tady se i těm tvůrcům jako podařilo vyformovat strašně trefný příběh přesně tady pro tohle tom publikum, protože jak Marty trošku zmiňoval, on to není nějak originální převratný příběh v čemkoliv, ale skrz to, že tady máš nějakou tu hlavní hrdinku, která trošku jakoby ukrývá nějaký věci, svoje pravý já i před svýma kamarádkama a bojí se jako odhalit, kým skutečně je, takže to je takový to naprosto obyčejný typický téma, ale který se přesně jako dotkne všech těchhle z těch jako dospívajících, formujících se lidí, kteří chcou být jako přijati tím světem za to, kým oni jsou, čili i ta jako hlavní téma toho filmu a to, čím si ta hlavní hrdinka tam prochází, je strašně jakoby, že se s tím diváci strašně jednoduše stotožní, jo, ty, na který to nejvíc míří. Takže myslím si, že i v tomhle to byla strašná trefa do černýho a že se jim to fakt jako povedlo dobře celý dát dokupy ten mix, aby to mělo takový masivní dosah. No. Co se týče toho tématu, jak si to teďka popisoval, tak mně přijde ještě, že to strašně zapadá do toho, co jako sleduju strašně poslední roky na té korejské kultuře, že tam jako mají strašně jako šílený ten lux maxing, takové to prostě, že musíš vypadat úplně přesně, že ti zkoumají, jaké máš poměr, nějaké rozměry obličeje a jak máš obločí dané a tak dále. A kvůli tomu tam potom vlastně mají obrovské množství těch drobných plastických operací, kdy jako si lidi upravujou vzhled tak, aby vypadali co nejvíc jako ideálně a tak. Takže myslím si, že to je potom jako pěkná message hlavně pro ty Korejce, že jako když se takhle jako styjí za nějakou stránku svojí, tak ať je to takový jako obyčejný anime trope, tak tady do toho mi to přijde jako fakt, že to sedí do toho tématu a do toho příběhu, který to vypráví. Yes, souhlasím a myslím si, že tady i vlastně pro mě, nevím, jak jste to cítili třeba vy, ale pro mě ten film a ten koncept celkově strašně zachytil takovej ten vibe těch animáků a seriálů z Disney Channelu ze začátku tisíciletí, kdy máš jakoby ty hrdiny s tím dvojitým životem, kdy vlastně skrývají jednu část toho svého tajného života před tím celým svým okolím, ať už je to třeba věci jako Hannah Montana nebo Totally Spice špionky, Jake Long, americký drak a tyhle ty věci, a že vlastně tohle do velké míry dřív mývali v sobě i ty superhrdinský filmy, že jo, že zněl vždycky toho Petera Parkera, co to skrýval před ostatníma a td., ale že třeba tady tahle část těch
těch dvojích identit se hodně jako vymizela z těch superhrdinských věcí za ty poslední roky a že tohle ta věc, co tak jako dobře rezonuje s tím mladším diváctvem, tak tam jako chybí a ten film to jako trošku připomněl a myslím si, že i to mohlo dobře zarezonovat s tou mladší cílovkou. Jako do jisté míry asi nemohu více souhlasit, protože mně přijde, že od té doby, co vznikl vlastně Iron Man, jde to tam na férovku hned v prvním filmu, jako kdyby řekne, že Iron Man, tak když na tím tak zpětně přemýšlím, tak všechny ty Marvelovky nebo takhle, tak se tam vůbec nehraje na tady tuhle, asi ještě teda na Spider-Man, kde to je fakt takový jako pro ně ikonický, se tam tolik nehraje vůbec na tady tuhle tu myšlenku jako nějaké tajné identity. A asi si dokážu i představit, že, nebo tak tím, že já jsem někdy nevyrostl tady z Hany Montany, tak já nejsem úplně ukázkový případ, ale že pro hodně lidí, co vlastně na Hanu Montanu koukalo nebo na tyhle Jetix věci a Disney Channel v tom dětství a teďka dlouho tady nebylo, tak když pak právě se podívali na něco takového, tak je to pro ně takový návrat do dětství, zazpomínání si na to z toho doby, což jako nostalgie poslední roky jako kdyby vládne tady jako kinematografii, že jo, takže to tam taky určitě hrálo roli v tom úspěchu. Jo, a i když zmiňuješ třeba toho Spidermana, tak jasně tam je to furt skrytý třeba před tím světem do velké míry, ale i tak od toho druhého filmu, on vlastně už v tom prvním filmu to hnedka zjistí ten jeho kámoš, má tam vlastně toho Tonyho Starka, se kterým se o tom může podělit, v tom dalším filmu už to ví i ta teta May a vlastně jako ten nejbližší okruh jeho o tom jako ví a je to odhalený, čili i tam to vlastně je takový hodně umírněný proti tomu, jak to bývalo dřív a myslím si, že jako mladší diváci se velice snadno stotožní s něčím takovým, jako že mají nějakou část sebe, nějaký část svého života, kterou jakoby rodiče nebo kamarádi nepochopili a je to taková jako osobní skrytá část a myslím si, že to má ten film je ten další faktor, proč prostě to tak dobře funguje. No. Jo. A díky tomu vlastně funguje i potom to napojení na toho Džinu, myslím se jmenuje, jo. Že vlastně on je jediný, který jako tak nějak rozumí, protože on jediný to ví, že nějak jako hned zjistí, co je vlastně zač a potom mi to třeba i pomůže skrývat nebo tak. Takže je pochopitelné prostě, proč ona potom třeba se chce spíš jako svěřovat mu, než těm svým kamarádkám, u kterých si není jistá, jak to vezmou. Yes. No, takže jo, to podle mě jsme dobře shrnuli vlastně tu kombinaci všech těch jako správných vlivů, ať už po příběhové stránce nebo té estetické, i vlastně skrz ten způsob vydání, proč ty K-pop Demon Hunters tak jako rychle se staly tak obrovským fenoménem a vlastně dobili si celý ten svět, no. Jo, souhlas. A můžeme se teda pěkně přesunout k tomu, jaké jsou naše dojmy tady z toho filmu. Tak já bych nejdřív předal asi slovo Adimu, který je tady ten velký zastánce toho K-popu, velký fanoušek toho K-popu, tak nám může říct, jak moc a proč se mu líbil ten animák a jestli teda dokázal správně zachytit tu esenci. Je to fajn, je to v pohodě. Málo vína Diesla, jo? Přesně tak, jako já jsem se do toho z nějakého důvodu nehrnul, protože takhle jako nějak po domácku se na nic moc nedívám, spíš takhle, když jsem někde na cestách a takhle, takže to nebylo, že bych jako hned, jak to vyšlo, bych to musel pustit a hlavně on ten název strašně klame tělem, protože K-pop Demon Hunters je prostě takový jakože až strašně kýčovitý, už víc kýčovitý by to ani být nemohlo. A hlavně já jsem si říkal, jakože o čem to vlastně je, jakože jenom z té premisy já jsem si říkal, oni to prostě skupina, která svým jako kdyby vystoupením chrání se před démony, úplně to přišlo jakože tak strašně jednoduchý a že to hloupý, ale pak když jsem to viděl, tak já jsem si říkal, tyjo, ono to vlastně dává všechno fakt smysl, jakože to člověk nečekal, ale všechno tam do sebe zapadá, je tam i vlastně já než jako lovkyně démonů bych to nazval jako šamanismem, protože korejský šamanismus to je jistý faktor, který je s korejskou kulturou hodně spjatý. V dnešní podobě je to tak trošku jako přetočený úplně naopak, že jsou tam jako kdyby okultistické sekty, které tak nějak trošku jako kdyby manipulují jako kdyby ze společnosti a není to jako úplně nejlepší, takže proto asi chápu, že to nenazvali jako tím šamanismem, ale když to vezmeme tak, jak to bylo dříve, tak vlastně ano, tehdy jako kdyby různý tady tyhle šamanistické rituály nebyly jako K-popově laděny, takže to si nepředstavujte, že by tam šamani před 100 lety v podstatě jeli tady Golden, ale byly to prostě takový nějaký jako korejský folk a na bázi toho korejského folku tam měli jako různé tance a rituály, kterými vlastně takhle bránili ten svět před nějakými těmi jako kdyby bytostmi nebo démony a vlastně ono to tak nějak jako kdyby
hozené, jako kdybyste vzali starou Koreu a hodili vlastně do moderního K-popu, takže v téhle rovině to dává jako kdyby velký smysl. Jsou tam i takové jako kdyby narážky na to, jak vlastně se tady ten šamanismus doslova propil do myšlení Korejců dodnes, že je běžné, že vlastně když takhle někomu není jak dobře nebo necítí se fajn, tak jako se tam ne, že dopuje, ale že vlastně, než že by si šel jako kdyby pro nějaký léky k doktorovi nebo že by byl doma, tak jako mají tam takovou, když svou vlastní medicínu, v podstatě různé takové produkty, je tam tady pak i narážka na to, že to může být jako padělaný skrz prostě korporáty, ale vlastně i v tomhle jsem to tam jako tak hezky jako reflektovaný, takže v mnoha věcech mi to dávalo fakt jako smysl. Já jsem byl jako překvapen a jako já jsem fakt otevřený tomu, že bychom měli nějaké pokračování. Nevím, jestli bych byl radši, kdyby to byl seriál, protože ten seriál by asi nebyl tak úderný jako ten jednotný film. Má vlastně jediná výtka je, že je to 3členná skupina, což co se týče takhle K-pop skupin, tak já mám preferenci 5členných skupin a 3členných skupin mám takovou jako tance a choreografie, je to jako na formaci jako super a ty 3 členy nejsou v dnešní době až tak častý, takže jsem právě rád, že tady jsme dostali jako kdyby mou oblíbenou formaci takhle do tohle z toho filmu. Chápu, že skrze jako kdyby linku děje nemůžeme jako kdyby se tam zaměřovat na každou členku, takže doufám, že se pak dostaneme jako kdyby k té další a 3. člence. A to je vlastně jediný asi takový jako, že ty 2 členky šly bohužel do pozadí, takže to je má jediná výtka. Jinak ano, hodně lidí řekne, že pak to trošku zpomalí. Já jsem tak nějak čekal, protože jsem to slyšel už od hodně lidí, takže mi to nutně nepřekvapilo, ale nutně to pro mě nebylo, jako, že by mě ten film začal nudit. V podstatě je to takový to, jako, že ten začátek je až moc tak strašně energický a všechno tam jde zprava zleva, což dnes asi skrz prostě dobu a ekonomiku tady pozornosti lidí tak hod musí být, takže jsem s tím tak nějak počítal a fakt jsem si to jako užil. Cool. Navážeš, Marty? Jo, tak já tady mám rozepsané jenom tak jako v bodech nějakých pár kladů a záporů, co se mi líbilo, co trošku míň. Tak rozhodně začnu tím audiovizuálem, který je prostě asi největší plus tady tohodle. Samozřejmě, jak Hroty zmiňoval, je to od studia Sony, které, nevím, to asi nebudou opět přímo ti lidi, ale jako třeba používají podobné techniky, jak ve Spider-Verse některé. Není to tak promakané, jak Spider-Verse, to jako rozhodně ne, ale třeba co týče jedné techniky, co jsem si jistý, že používají podobně, tak je takové to, ten snížený počet frameů, kdy vlastně ono to trošku vypadá jako takové kostrbatě, ale potom to zase vytváří dojem víc toho, jako, že je to takový jako dost animovaný komiks a některé ty akční sekvence, když jsou dobře jako udělané, tak to ještě jako trošku zvýrazňuje některé ty pohyby a údery a tak, takže jako dokáže to vypadat dobře a hlavně tady přijde, že v některé momenty to vyloženě i jako zrychluje ty framey, že to není jak jako Spider-Verse, který jede si konstantní, ten framerate, tady v určité momenty to i třeba naopak zrychlí ty framey, aby nějaký naopak ten pohyb zvýraznil, aby byl ještě rychlejší, než čekáš, nebo tak, což jako vypadalo dost cool pro mě. Už samozřejmě v tom prologu, jak tam během toho voiceoveru ukazují nějaké ty věci a setupují ten svět, tak se mi strašně líbil ten tanec, jak je to propojené strašně jako pěkně barevně, do toho ta krásná hudba. Co se týče hudby, tak na začátku třeba ten song How It's Done, jak tam mají vlastně celou tu akci v letadle, kde jsou taky cool shoty, ty zářící zbraně byl dost dobrý nápad, jak tam ještě do toho kouře, skrz ten kouř vždycky vidíme ty zářící zbraně, fakt dobrý. Pak přijde ten seskok z letadla a ten koncert na stadionu, ten začátek byl fakt jako hrozně stylový, úplně mě to naladilo, okamžitě nakoplo do té správné nálady. Souhlasím, že ten začátek je jako strašně dobrý, že tě to fakt jako hnedka vtáhne, strašně dobře ti ukážou ten svět a prodají ti vlastně i tu premisu, jak zmiňoval i ten Ady, že když jsem taky slyšel poprvé to K-pop Demon Hunter, slovkyně démonů, tak mi to přišlo tak jako až moc na sílu tlačený, takový kýčovitý, jo? Že jsem nevěděl, jestli to na mě bude fungovat, ale už hnedka, když ti ukážou jakoby nějakou tu mytologii za tím světem a jak se to předává z té generace na generaci, tak ti to vlastně trošku líp do sebe zapadne a potom máš to skvělé představení těch postav skrz ty fanoušky, že jo, jak ty fanoušky popisují ty postavy, což byl taky jako super nápad, jak rychle ukázat ty postavy v co nejširším jako světle a potom dostaneš tu akční scénu, která má skvělou tu rytmiku, do toho se to skoro až jak od Edgara Wrighta jako stříhá a
pohybuje do rytmu té hudby a do toho tam máš jako fakt i ty animační pohnutky, kdy to fakt jako přejede krásně, následuje to třeba tu jednu zbraň, pak se to někam vrátí, připomíná to ten jako asijský styl, jako tam v tu chvíli jsem byl prostě plně prodaný a byl jsem pojďme, ty vole. A právě tady těch jako momentů, kdyby se to dalo vychválit nějaké ty krásné shoty nebo pěkně udělané akční sekvence nebo tak je toho tady daleko víc. Ale já vychválím ještě ten konec, kde strašně se líbily ty barvy, jak úplně si přicházel na ten stadion, bylo to celé takové potemnělé, viděl si, jak jsou tam ti lidi zmanipulovaní tím zlem a tak. Fakt super. Takže audiovizuál paráda, tyjo, úplně jsem si to užil totálně. Ještě co se týče těch songů, tak teda řeknu, že mě bavil i ten takedown strašně. Hrozně se mi líbilo jednak jako jak to zní, ten text a potom hlavně jak to využili jako v příběhově, že to obrátili proti té hlavní postavě, kde ona si vlastně celou dobu nebyla jistá, jestli to chce zpívat a jako já jsem si v tu chvíli ještě myslel jako, že to nechce jako zpívat, protože už si začíná mít sympatie k tomu džinu a jako si představovala třeba jako, že mu to bude zpívat do obličeje a že to jako nezvládne prodat nebo tak, takže to mě trošku jako potom překvapilo, že to úplně takhle otočili proti ní a vlastně potom ta písnička byl takedown na ní v podstatě, takže to bylo hodně cool. Ale samozřejmě nejlepší je Golden, jako i mně se to líbilo nejvíc, protože je to fakt skvěle vybraný jako main song. To je asi tak všechno k tomu audiovizuálu. Co se týče příběhu a postav, tak z začátku právě, jak už tady Ady trošku nakousl, tak taky jsem se trošku bál, jestli to nebude až moc jako, že se to nebude brát vůbec vážně, protože třeba těch prvních 10-15 minut takhle vypadalo, že to prostě bude jenom totálně ujeté, prostě nezáleží ani tak moc jako na logice, na nějakých emocích nebo tak, prostě pojedeme jenom akční sekvence, hudbu a jako jenom na ten styl. Ale pak jsem byl právě strašně rád, že v momentě, kdy to jako začalo budovat tu hlavní postavu té Rami, nebo jak to přečíst, Rumi, tak ta hlavní postava té Rumi, jak ji začali jako dávat nějaký ten background a tak to celkem fungovalo. Nebylo to nic prostě, co mě úplně jako dojalo, nebo překvapilo, nebo tak, ale na ten typ příběhu, který to chce vyprávět a jaký jako film to chce být, tak myslím si, že to jako absolutně stačí, tady ten oblouk, co ona dostala. Jo, ty zbylé dvě holky mi přijdou, že už jsou jenom takové spíš právě, že trošku jenom doplňujou tu hlavní Rumi. Kdo je tam ještě trošku víc propsaný, tak mi přijde ten Jin, u kterého se trošku víc snažili, ale tam už to jako fungovalo trošku míň pro mě, protože ty jeho rozhodnutí a to, co dělal, tak mi úplně jako nepřišly dost jako dobře opodstatněné. Tam je vlastně trošku za mě škoda nevyužitý potenciál, že oni tam jakoby naznačují to, že ti démoni nutně nemusí být všichni jako zlí, že jo? Že vlastně můžou být víc přesvědčení, ale tam ten jejich jako hlavní lord, který je všechny jako ovládá a oni mu slouží a musí teda podle něj jako konat ty špatné věci a tam by dávalo smysl, kdyby teda ten Džinu víc toužil po nějaké jako celkové revoluci nebo snaze fakt jako osvobodit i ty démony pro ten dobrý, aby mohli žít ten jako posmrtný život, nebo jak to nazvat, podle sebe, ale prostě nemůžou, že jo, protože slouží tomu hlavnímu démonovi a ten film potom s tím dál moc nepracuje a trošku to jakoby hodí stranou a jakože ignoruje to. Možná je to jako nějaký šance pro to rozpracovat v těch dalších dílech, nevím, ale to mi přišla taky jako trošku škoda, no, že to právě víc neprokreslili. To určitě. A pro mě osobně třeba největší problém toho Džinu bylo asi to, že já jsem úplně nechápal to jeho velké rozhodnutí, kdy jako v podstatě zradil tu svoji rodinu. Tam se úplně jako nechápal teda jako, jestli to bylo jenom čistě kvůli tomu, že aby se on měl lépe, nebo jestli musel, nebo jaké tam byly úplně ty motivace za tím, že takhle jako zradil. Pak ještě co týče těch postav, tak zmíním, že i menší postavy si mě tady párkrát jako získali, že i když tady objevili třeba jenom na nějakou 1-2 scény, tak byly rozhodně zapamatovatelné. V tomhle ohledu rozhodně favorit můj je ten doktor s těma heřbánkami, nebo co to je, tak ten byl úplně skvělý, ta jeho scéna mě hrozně pobavila. To vlastně i Ady strašně dobře nakousl vlastně nějakou tu problematiku v té Koreji, že s těma lékařema, že si tam vlastně s tím taky trošku hrajou, s těma podvodníkama a tak, no.
A celkově tam se mi líbila hodně i ta hrátka s tou stylizací, no, že tam jde vidět jako ten vliv třeba toho anime víc, nebo i třeba té 2D animace, kdy jako pro nějakou emoci zjednodušíš třeba trošku ten šíleně expresivní výrazy, přesně, no. Jako to je fakt taky jedna z věcí, co tady mám potom později vlastně hned tady u těch vtipků, no. Že ty expresivní výrazy, když oni brečí, nebo vyloženě ty holky, když třeba mají tam nějakého toho svého idola a skakají jenom ty popcorny z těch očí, tak je to fakt dobře podané a je to vtipně udělané. Což je něco, s čím se taky v tom 3Dčku za stolik nepracuje a ono je to skrz to i, že ty vlastně musíš jakoby v tom 3Dčku, zatímco když jako máš tu 2D animaci, tak jako kreslíš po každé tu postavu znovu. A tady jako nakreslíš v tom jiným jako tvaru, že jo, víc expresivním. Ale u toho 3Dčka ty vlastně musíš udělat úplně nový model té tváře třeba a té postavy, jak jako vypadá a třeba udělat i transformaci jako mezi těma dvěma modelama, aby to jako přišlo tady do té exprese, což si myslím, že taky jako pěkně ukazuje, jak se dá pracovat zase trošku jinak, no, s tím 3Dčkem. Mm-hmm. A poslední zmínka ještě k těm vtípkům. Strašně bavila ta kočka. Ten vtípek s těma květináčema, pokaždé co tam bylo, tak mě to vždycky úplně dostalo. Tak ještě, aby tě nedostala kočka. Jo, no. Teďka už se dostávám k věcem, ze kterých jsem byl trošku méně nadšený. To je hlavně to tempo, kdy už Ady vlastně v té mini recenzi trošku nakousl, že jak je ta první půlhodinka úplně jako mega energická a našlapaná, tak potom to jako dost zvolní, kdy se začnou řešit jako ten vztah Rumi a Jinu. Ale jako neříkám, že to bylo špatné, jenom prostě jde poznat, že jak tě to nahypuje na začátku, tak to potom trošku jako zvolní, no. Ale to epické finále, že to potom zase trošku vyváží, no. S čím už mám trošku víc problém, tak to je hlavní záporák, ten Gwima, který jednak mi úplně jako prostě neseděl ten hlas k němu. Úplně jak byl poprvé, tak jsem si říkal, tohle má být záporák, jestli to je schválně, a potom jako i když se snažil být nasranější, tak to na mě úplně nefungovalo a čekal jsem, že ho tam trošku víc využijou. Přijde mi, že tam jako až tak nic moc neudělal, no bohužel. To samé ta demonská boy band, která mi přišla jako dost cringe. Já chápu, že jako z části to má být jako záměr, ale taky to úplně na mě nevždycky fungovalo. Ale některé ty scény, jako třeba ta první, kdy se potkají s těma holkama, tak ta byla fakt jako mega povedená a vtipná. A celkově to bylo prostě na můj vkus jako trošku moc povrchní, že ono to tady má jako zajímavé témata nebo tak, ale nikdy to nejde do hloubky, což jako musím zdůraznit znovu, já chápu, že to není pointa tady tohodle, že se ani nesnažili o nic takového, ne každý film to musí mít, jenom to je moje osobní preference, abych jako to mohl hodnotit nějak výš nebo tak takhle. A pak mám poslední poznámku, to nevím, jestli třeba to jako úplně až moc nepřemýšlím nad tím moc, ale ta Hunter Selin, která vlastně vychovala Rumi, tak já jsem úplně z toho cítil, jestli to třeba není trošku jako komentář na to, jak někteří ti rodiče se snaží vychovávat z těch svých dětí ty vrcholové umělce a ty vrcholové sportovce, kdy vlastně od malička už jsou jako předurčení k tomu, že musí celý život makat na tom, aby byli nejlepší a aby patřili to, což jako je taky součástí té korejské kultury. A trošku jsem to tady cítil. Takhle jsem nad tím nepřemýšlel, ale jako dává mi to smysl, no. Ale tam je právě trošku škoda, že zrovna tuhle tu postavu taky jako víc potom nevyužili, že ona tam je vlastně ta jedna scéna, kdy jako té Rumi řekne, že ne, musíš to udělat tím stylem, jak ti jako říkám, že to musí být a takhle to prostě je. A ona jako uteče a rozhodne se nakonec k tomu teda postavit jinak a pak už tam jako není žádná dohra, no. Což je trošku škoda. Jako mě by to taky zajímalo, protože momentálně mám pocit z té postavy, že spíš jako taková trošku záporná, protože jestli je teda téma to, že se máš jako přijmout, taky jako jaký jsi, tak ona vlastně je ten pravý opak, kdy ona vlastně furt tvrdí té Rumi, že musí to schovávat, nikdo ji nepřijme a drží zpátky v podstatě, no. A abych to teda uzavřel, tak celkově jsem se dost bavil, těch 90 minut mi fakt jako příjemně uteklo, chápu tu popularitu, myslím si, že jako je to dost zasloužené, ač to není prostě nějaké mistrovské dílo nebo tak je to právě taková jako jednoduchá popcornová limonáda, která jako ti v podstatě jako zabaví na těch 90 minut, máš z toho pár chytlavých písniček, které si přidáš do playlistu a jako myslím si, že to splnilo ten účel, za kterým to bylo stvořeno, takže za mě jako doporučení a palec nahoru. Yes. No já jako asi nemám moc co víc dodat jako k tomu, pěkně jste to shrnuli a vlastně jste to jako ze široka takhle vzali, takže jako
Přesně, je to moc příjemná jako jednoduchá jízda, která si jako na nic extra víc nehraje, moc pěkně to pracuje jako s těma motivama, tématama, s tou korejskou jako kulturou, s těma tématama a jako co víc jako toho chtít, no. Samozřejmě mohl bych chtít jako trošku hlubší příběh, mohl bych chtít trošku líp prokreslení nějaký postavy a tak a určitě mi tyhle věci třeba brání k tomu, abych šel na nějakou ultimátní jako osobní hodnocení a říkal bych, jo, tohle je 100% animák roku a nejlepší věc, vole, co letos jako animace nabídne, což třeba do nějaké míry skrz tu estetiku, tu hravost, ty vtipy, tu expresivnost a tedy je pravda i skrz tu práci jako s tou hudbou a tak dále, ale třeba když si to srovnám i od té předchozí spolupráce Sony Animations a Netflixu, což byla Rodina na baterky, Mitchells vs. Machines, tak to bych třeba doporučil všem lidem, co si užili jako K-pop Demon Hunters, protože to je film, který má taky jako strašně hravý postavy, hravou animaci, je to velice takový jako osobní a ty témata právě a ty vztahy jsou tam podle mě ještě líp uchopený a hravějc jako podaný, no. Takže tam to zase jako si hraje tam to pracuje s tou érou těch smartphonů a jak všichni jako čumí do těch mobilů a s nějakou tou kreativitou a osobností a taky tam máš ty motivy toho být tím, kým seš a nemusíš se jako nějak přetvařovat. Ale i tak jako K-pop Demon Hunters jako skvěle pojmutý a moc se mi to líbilo. Chci se ještě doptat Adyho. Slyšel jsem od nějakých jako lidí, co se víc zajímají třeba o K-pop nebo o tu problematiku Koreje, si stěžovat na to, že třeba ten animák se nedotýká toho, jak vlastně ten K-pop je strašně náročný pro všechny ty zpěváky a lidi, jak často vlastně i někteří ty interpreti jsou tam tak trošku jakoby třeba věznění těma manažerama, chcou po nich jako fakt extrémní jako výsledky, musí držet diety a td. A tady naopak máš takový ty scény, kdy oni si tam přejídají a td. Jestli ti to vadilo, nebo jaký k tomu máš postoj? Jako je pravda, že ta vlastně pasáž, tam byl ten jejich manažer, tak ten manažer nepůsobil vůbec tak nějak jako kdyby seriózně a vážně, to byl spíš takový jako vtipný prvek. A do jisté míry se dá říct, že tady ten výrok je pravdivý, ale tam záleží jako v jaké fázi jako kdyby K-popu se bavíme. Právě v těch moderních letech už to není jako kdyby tak hrozný, jak to jako kdyby před lety stran těch diet a tak jako stále tam nějaký dohled na jídelníček a tohle to určitě je. Ale ono hodně lidí má naučený, jakože v podstatě ten K-pop systém fakt funguje tak, jakože tě drží ohladu a tohle nedává ti pomalu jako kdyby ani žádný pauzy a tak. A tím, jak se právě K-pop začal globalizovat a otevírat se takhle světu, tak právě se i v tomhle tomu se tak nějak jako kdyby umírňovat ten tréninkový systém, protože ta východoazijská jako kdyby kompetitivní jako kdyby kultura, ať že teda Japonsko, Čína nebo Korea, tak tam jako kdyby byly tak nějak jako kdyby nejenom, když se přihlásili do toho, že chtějí stát K-pop idoly, ale celkově jenom jako přijímačky někam na školy nebo v rámci jiného sportu jsou tam v podstatě naučení, že hele, musíme fakt jít na výkon, ať to stojí, co to stojí, což na západě právě taková ta, hlavně v Americe, to jako kdyby právo na svobodu a jako kdyby být ten jednotlivec, který jako kdyby nesmíš nějak narušit jako kdyby ty jeho práva takhle, jako to se s tím hodně jako kdyby bije, takže v tomhle ten K-pop začal za ty poslední roky umírňovat. V té podobě, jak je to ukázané v tom filmu, jako vůbec na tím nepřemýšlím, byl to takový prvek, jako že jsem si řekl, asi mohou jít samozřejmě, ale tím, že to je braný tak jako, že spíš taková vtipná scéna, tak jsem se nad tím nějak nezamýšlel. Mohli by tam jako kdyby s touto problematikou se nějak více jako zaobírat, ale nevím, jestli by to zase nepůsobilo jak takový ale lehce K-pop dokument, který už jsme tady měli strašně moc, který si na tohle jako kdyby tak nějak posvítili a zároveň by to možná působilo tak nějak strašně jako kdyby nuceně, jakože musíme vám strčit tady tohle, že ano, kdyby to udělali jinak, záleží, tady bychom se pak museli bavit, že by to muselo být trošku jako delší, by tam nebyla scéna, aha, tady vám ukážeme, že teda oni jsou jako kdyby tyrány a jdeme zase dál, takže asi si říkám, že i skrz tu stopáž, jako kdyby než se zabírat fakt každým takhle jako kdyby tématem, to bych mohl například vypíchnout, což je asi, když na tím taká přemýšlím, jako nejvíc nereálná věc celého toho filmu, dokonce je to víc nereálný, než jako nějaký démoni, magie a tohle, je to jak tam ta dívčí skupina Huntrix má vlastně ten autogramiádu s fanoušky a jak tam jako kdyby naběhne ta chlapecká skupina a kompletně se tam to začne účastnit, taky jako tohle by se v životě nestalo, jako to by bylo fakt strašně velký tabu, kdyby tam takhle najela jiná skupina ještě k tomu opačného pohlaví a začali se tam takhle míchat jako fanoušky, takže to fakt jako by, to bych řekl, že i tohle by mnohem víc nereálný, než tady řešení nějakého toho, že se tam neukázalo jako kdyby nějaká dieta a jejich jako kdyby zdravý životní styl.
A to je jakože, to je tak jako separovaný ty chlapecký a holčičí skupiny, nebo celkově, že ty skupiny to mají jako tak moc ohlídaný, že by jako na to nemohlo dojít? Že tam to je skrz ty smluvní jako tahanice třeba takový problém. Jednak jako kdyby to byla chlapecká a dívčí skupina pod stejnou společností, tak dejme tomu, že by to mohli pojmout jako takovou událost, jakože, protože ono to funguje oproti západu, že ty interpreti nebo skupiny, když jsou po tou společnosti, jak je to takové, když rodiny, že jedna z mých oblíbených společností YG Entertainment měla v rámci svých let, když začínala, jako kdyby si vyloženě říkali YG Family, takže to je tak hezký, ikonický pro mě, že mám rád, jako kdyby rychle zbysil, chápete, a měl jsem rád tady, nebo mám tady rád YG Family, takže jako tam by to asi šlo a takhle jako mimo vyloženě stejnou společnost by to bylo hodně reálný a co se týče jako toho genderu, tak tím, že Korea stále ještě je hodně tak nějak jakože uzavřená vůči jiným sexualitám než heterosexualitě, tak on tam dochází k tomu, že jsou výjimky, ale dá se to vlastně podat tak, že dívčí skupiny jsou prezentované jako ty krásné holky a to by se mělo líbit právě těm klukům a naopak vlastně to máš, že klučičí skupiny jsou ti jako kdyby hezcí kluci, kteří se líbí těm holkám a vlastně oni tím jako kdyby zlíží a přitahují je a když pak máš takhle míšenou skupinu, kterých je fakt hodně málo a za posledních 20 let jako takřka vymizeli, teďka nastává takový moment, jakože to vypadá, že bys to mohlo začít vracet, ale to je jiný téma, tak u těch míšených skupin tam máš, nebo když takhle smíšíš holčičí a chlapeckou skupinu dohromady, tak tam najednou máš, že ten heterosexuální kluk se nekouká jen na ty bezvadné holky, ale vidí tam vlastně i ty bezvadné kluky a tam je střet s tou realitou, že mu dojde, aha, on tam je ten bezvadný kluk a já nejsem ten bezvadný kluk, co by byl vedle té bezvadné holky. A to samé jako kdyby naopak v té holčičí situaci. Takže v tomhle tom je to takový jako relativně separovaný. Jsou samozřejmě nějaké vystoupení, kde se jako kdyby spojí skupiny, to není jako, že by vyloženě bylo udělování cen a musí tam vystupovat jenom holky a jenom kluci, to ne, ale takhle jako u toho srazu z těch fanoušků a takhle vyloženě nějaká akce, kde ta autogramiáda, kde vlastně ti fanoušci jako kdyby chodí a i mají takový krátký rozhovor s těmi svými idoly, tak to tam by se takhle jako kdyby nemíchalo zcela určitě. Takže to hodně jakoby sází furt na tu na ty idoly jako takový, kdy vlastně si musí, že si vlastně projektujou je jako ty vysněný platonický lásky, se kterýma chcou být a tohle by jim trošku rozbilo tu iluzi spoustě těm fanouškům. Dá se to tak podat. OK. No jinak co se týká toho vykreslení jako nějaké problematiky toho K-pop průmyslu, tak samozřejmě tam máš tady v tomhle filmu toho agenta, který je takový super miláček, příjemnej a trošku vlastně vůbec jako netuší, že jsou to nějaké lovkyně démonů, ale pak je tam přesně ta máma nebo ta paní, co že ho vychovávala tu Rumi, která vlastně je tlačí k těm silným výkonům a tedy, že tam by se třeba ta paralela dala trošku vidět a dalo by se to nějak jako rozpracovat, ale přesně jak si vlastně i trošku nakousl, tak si myslím, že ten film jako K-pop Demon Hunters asi není úplně ten správný jako projekt, ve kterém by se přesně tohle mělo pojednávat a řešit, kdy to má být jako jednoduchá zábava pro široký masy a hlavně pro mladší publikum, kde by se jako vytahoval tady vlastně skoro až jako K-pop drama věci, které rozebírají problematiku toho daného jakoby žánru a těch skupin jako takových. No. Právě, no. OK. Máte ještě něco, co byste k tomu chtěli dodat? Já doufám nějaké pokračování, jak jsem zmiňoval. Po případě by se mi zalíbilo nějaký prequelový rozšíření a teď nemyslím, že bychom měli Korean Folk, Demon Hunters, že bychom se vrátili fakt do té pradávné doby, i to by bylo zajímavý, ale právě jak je tam pomrknutí jako kdyby na tu 90kovou dívčí skupinu, která předcházela právě Huntrix, ty Sunlight Sisters, tak vzhledem k tomu, že mám rád jako kdyby období 90, ať už celkově jako v životě, nebo konkrétně takhle v Koreji a v K-popu, tak jako na to bych se jako hodně těšil. Je to hodně jako zbožný v přání, spíš to bude někdy nějaký spin-off, jestli se to rozroste, jako kdyby ta značka až hodně, tak si dokážu představit, že by i na tomhle to tam nějak jako zabrousili, takže zase takový naděje si nedělám, ale jako jo, určitě bych byl rád, kdybychom se dočkali nějaké pokračování, protože ten potenciál tam určitě je a jako jsem tomu úplně otevřen. No tak pokračování se 100% dočkáme někdy, protože
takovýhle jako obrovský hit, to si jako nenechá Netflix protýct mezi prsty, byť samozřejmě oni vlastně u spousty těch filmů, co byly ty jejich nejúspěšnější filmy, hnedka začínali pomalu startovat celý propojený vesmír a málo kdy se nakonec jakoby jsme se jakoby dočkali nějakého toho skutečného pokračování, ale myslím si, že zrovna tohle je fakt jako tak obrovský úspěch, kde vlastně už hnedka se začaly řešit nějaký ty pokračování, možný prequely nebo seriály doprovodný, možná i nějaký hry a td. Do toho se tam vlastně chvíli řešil i ten live action remake, který potom zase jakoby chvíli hnedka potom, co se to vydalo jako do veřejnost, tak na to byl celkem backslash, takže se to stáhlo a teď se o to moc nemluví, takže otázka třeba, jestli tohle vznikne, ale já osobně bych byl klidně pro nějaký pokračování nebo i prequel, protože oni, jak tam právě ukázali tu mytologii, tak jako prozkoumat tu minulost by vlastně nebylo vůbec špatný. Stejně tak jsme to nakousli, že vlastně některé ty motivy, postavy a tady úplně neprozkoumali nejvíc, jak mohli, možná je třeba odsunuli na vedlejší kolej, takže i pro to pokračování je tady nějaký potenciál, takže jsem zvědavý, no, co s touhle sérií dál udělají a jak se jim to podaří rozšířit a já jsem klidně pro. Jo, jestli to bude na takové úrovni, jak tady tohleto, tak si taky jako klidně pustím i 2. OK. A já mám na závěr jenom otázku. Máte nějakou takhle vyskladbu, jakože ne, že Marty tady řekl, jako, že ta Golden je jako skvělá volba, ale máte to vyloženě, že byste si nějakou skladbu zalíbili, vy jakožto neposluchači K-popu, jakože byste si to fakt sami pustili? Hele, já jsem od té doby, co jsem ten film viděl, tak jsem si žádnou tu písničku nepouštěl, protože prostě celkově to není typ hudby, co já běžně jako poslouchám. Já právě hodně poslouchám buď ten rap, anebo poslouchám spíš takový melodičtější, atmosféričtější, jemnější jakoby písničky. Ten pop celkově jakoby jde mimo mě a nejenom K-pop, ale prostě celkově pop. Že to vůbec jako nepouštím tenhle typ hudby, ale třeba jako nějaký ty rapovější skladby, co tam měli, tak to bych si klidně i pustil. No. To mě hodně chytlo. Já to mám stejně, já teda pop patří k mým nejméně poslouchaným žánrům a právě nejenom ten K-pop, který neposlouchám prakticky vůbec, a když už mám nějakou jako K-popovou písničku, která se mi zalíbí, tak to většinou právě tím, že ona se vymyká jako těm tradičním K-popovým písničkám. Třeba teďka z poslední doby mi přítelkyně naučila na Colors, tyjo, já vůbec nevím, od koho to je, ale určitě to někdo bude znát, taková jako příjemná písnička o barvách. A tady z těch písniček, já jsem to viděl včera teprve, ten film, takže úplně nemůžu říct, jako co se mu bude líbit dlouhodobě, ale kdybych si měl teďka přidat nějakou písničku jako okamžitě do playlistu, tak myslím si, že nejblíž k tomu měla ta How It's Done, protože ač právě jako nemám ani blízko ani k popu, ani k tomu rapu, tak tady jak je to podané, tak mě to fakt jako bavilo ten song a myslím si, že by se mi jako, kdyby mi takhle jako náhodně skočil v playlistu, tak bych ho neskipoval. Nice. To je vlastně taky písnička, co by mě asi dávala největší smysl, protože když už teda občas najedu na něco takového, tak mám rád fakt takový ty hodně energický písničky, co tě tak jako nabijou tu energii a tak trošku tě nabudí jako v té danou chvíli, takže to souhlasím, no, s tou volbou. Jo, ale jako na druhou stranu i třeba právě ta Golden, jo. Hlavně potom, jak se to furt opakuje v tom filmu a jak to tam krásně zapadá, tak jako taky jsem si hodně viboval s tou písničkou. Jako mně se líbily 100% všechny ty písničky v tom filmu, jenom prostě to není ten typ hudby, co bych běžně si prostě naladil, že na to nemám většinou tu náladu, abych si pustil něco takového. Mm-hmm. Za mě velkým favoritem a asi nejoblíbenější skladbou je What It Sounds Like, ale i Golden jsem postupně propadl, ale až když jsem se začal pouštět francouzskou verzi Brie, já mám rád takové jazykové verze, takže si to pouštěl, ona vyšla když oficiálně ta klasická, francouzská, španělská a v Tagalogu, tedy ve filipínštině, a ta francouzská jako je fakt stejně dobrá jako ten originál, ne-li možná lepší, a co se týče jako kdyby toho soundtracku, tak tam jenom jako je nutno podotknout, že vlastně ne, že by to bylo celý produkovaný, ale hodně se tam podělili vlastně producenti ze společnosti The Black Label, což je společnost, která poslední roky má strašně na zestupu. Vlastně to zakladatel té společnosti je Teddy, což je producent z období YG Family, který vlastně tak nějak On je korejský Američan a když se vracel vlastně v 90kách do Koreje, tak on a ostatní vlastně korejští Američani tak nějak sebou z té Ameriky přitáhli vlastně ten takový ten hip-hopový hip-hop a vlastně jde to v tomhle tom jako kdyby i znát, že vlastně hodně tu YG Entertainment, která byla hodně takhle hip-hopově zaměřená, v tomhle tom jakože proslavil a šlo tam jako kdyby znát, že
on je ten korejský Američan a že vlastně k tomu hip-hopu má blízko a teďka má vlastně svou společnost posledních 10 let a tohle je takový docela podstatný zářez jako kdyby pro ně v tomhle tom, jako, že se i v tomhle tom jako kdyby takhle profilovali, takže tam jako plně chápu, že on je to vlastně producent Blackpink, což je asi skupinu, kterou tak nějak aspoň dle jako kdyby názvu znáte, takže tam taky dává perfektní smysl, že vlastně spolupracovali při té tvorbě toho soundtracku jako s někým, kdo je etablovaný a kdo vlastně ví, jak zaujmout tady světový publikum a v podstatě dostat ty skladby jako kdyby vysoko na příčky. Yes. A celkově tam jako zvolili skvělý interprety do toho dabingu, aby to prostě dobře prodali ty emoce, zahráli to a zároveň zvládli ten jako zpěv. Jako fakt se jim to podařilo skvěle namixovat. No. Akorát teda, co se týče toho dabingu, tak jsem byl z začátku trošku překvapený, protože jsem to pustil a jakmile promluvili anglicky, tak jsem si říkal, OK, kde to mám přepnout do korejského originálu. Pak jsem zjistil, že to vlastně je originál, tak jsem byl trošku překvapený. Jako ono to dává smysl, že jo, že prostě by to bylo náročné, hlavně co se týče těch písniček, ale čekal jsem, jestli to třeba nebude ve stylu, že ty písničky budou jako univerzální a jenom ten dubbing udělají kolem toho. Ale jako zvykl jsem si na to pak. Já jsem měl úplně stejnou reakci, že jsem to jako pustil a čekal jsem, jak tam budou mluvit korejsky, že jo, jak jsem zvyklý koukat i na anime, že jo, v japonštině v originále. Najednou promluvili anglicky a já jdu přepnout to do originálu a tam English original a já, aha, počkej. Takže to bylo taky jako ono to v tomhle ohledu hodně sedí tak nějaké K-popu, protože ono se jako kdyby řekne, jako, když jdete na Wikipedii, tak vám to ukáže jako K-pop, že je Korean pop, ale já vždycky rád říkám, že mi nedává smysl jako určovat hudební žánr podle jazyka, taky Karel Gott naspíval Včelku mají v němčině a neřekneme, že to najednou je, že ta skladba změnila svůj žánr a svou kompozici a ono je právě podstatný brát, že ten K-pop se váže k té idol scéně a ono to pro člověka, co takhle z západní kultury nebo i tady pro nás jako v Evropě je něco těžko pochopitelný, protože my máme nebo nalížíme na pop, jako že máme třeba Lanu Del Rey a One Direction a nerozdělujeme to, tohle je takový spíše jako idolový pop a tohle je jako kdyby vážnější pop, je to v podstatě jako pop scéna a tam je podstatný brát, že máme, nebo jsou i normálně jako korejští pop zpěváci, co jsou v podstatě něco jako naše Lucie Bílá, ale nejsou nutně jako K-pop a pak je vyložitá idol scéna, která je vlastně dělána takhle, když jako uměle těmi společnostmi a je to takhle jako tvořený celým tím jako kdyby průmyslem a to je vlastně jako, že právě vázané tu idol scénu a tím, že vlastně Japonsko, Korea a relativně Čína tu idol scénu má, tak tam je to jako pochopitelné a takhle jako pro svět jako takovej to nutně smysluplný není a proto to vážu k tomu jazyku, což je právě, jak jsem tady vysvětlil, jako mě úplně smysl nedává a K-pop jako takovej, dnes už je tam té angličtiny ještě víc, než to tak bylo, ale vlastně od svých počátků, vlastně i od skupiny, která tak nějak dala jako příklad tomu, aby K-pop vznikl v 90kách, má oblíbená skupina Sotaji and Boys, tak oni už tenkrát, byť ještě nebyla žádná tady globalizace Koreje nebo čehokoliv, tak hodně tam takhle jako kdyby dávali anglické slova do svých jako kdyby skladeb a ono to vlastně inspirovalo, když vznikaly K-pop skupiny následně poté, takže ta angličtina tam byla v tom K-popu tak nějak jako kdyby vždycky, že to nebylo jako, že by to bylo čistě korejsky a pak najednou tady za poslední roky si řekli, aha, tak my tady jdeme do světa, tak to budeme dělat anglicky. Ono v podstatě to ke K-popu tak nějak patří i ty jazykové verze, že často tím, že ta scéna nebo i mentalita japonská a Koreje si je hodně blízká a tím, že vlastně hned po Americe Japonsko vždycky bylo a zase si, že ještě je, co se týče jako hudební scény nejvydělečnější, ať už skrz fyzické nosiče, anebo prostě popularitu jako takové, tak vlastně bylo pro K-pop vždycky jednoduchý se zaměřit na ten japonský trh a dělat tedy jako kdyby souběžně buď originální japonské skladby v japonštině, anebo japonské verze a takže asi chápu, že vás to takhle jako needorované lidi jako kdyby zarazí, že to není v korejštině, ale já jsem na tím ani nepřemýšlel, že jsem vlastně bral, že se tam mluví jako kdyby anglicky a do toho tam hážu takhle jako kdyby korejský slova, například vlastně ten Honmun, ten jako kdyby ta brána, tak Hon je duše a Mun jsou jako dveře, takže jsou to jako kdyby dveře duší a tak jak jsem to jako v podstatě bral, že to bude anglicky právě s těmi prvky takhle té korejštiny tam a tudy, tudíž mě to nějak jako nepřekvapilo v tomhle ohledu. Jasný, no. Tak tam u nás je to asi spíš z té deformace, jak jsme zvyklí na to anime, že jo. No. To bylo to hlavní. Hodně, no. Což teda ještě Netflixu teda hodně jedou ty K-pop drama, že vlastně tam celkově hodně ty korejský dramata lidi sledujou, i moje přítelkyně jich pár viděla, takže i možná skrz to vlastně mě napadá takhle ještě dodat, že to mohlo taky pomoct tomu rychlému nárůstu těch K-pop Demon Hunters. Ale to je teda už všechno
Doufám, že jste si tenhle speciál užili, že jsme to pro vás zajímavě rozebrali. Dejte nám vědět, co vy a ten film, jestli jste ho viděli, jak na vás zapůsobil, co na něj říkáte, jestli chcete pokračování. Já vám samozřejmě doporučuji, pokud se vám ten film líbil, si na Netflixu pustit i tu rodinu na baterku, ty Mitchells vs. Machines. A to je všechno. Takže díky moc Martimu za to, že tady byl. Díky. Stejně tak díky moc Adimu, že si konečně na Geekets našel zase trochu času. Děkuji za pozvání, děkuji za účast a příště zas. Budeme se všichni těšit. A já děkuji vám, diváci a posluchači, a mějte se krásně a uslyšíme se zase u nějakého dalšího speciálu nebo klasické epizody. Zdarec. Čus. Čau.